Dnešní zamyšlení bych rád začal, samozřejmě biblický text přijde, ale rád bych ho začal úryvkem ze 2 deníků. Úryvky z deníku Psa. 8:00. Psí granule, moje nejoblíbenější. 9:30. Jízda autem, moje nejoblíbenější. 9:40. Procházka, moje nejoblíbenější. 10:30. Další jízda autem, moje nejoblíbenější. 11:30. Víc psích granulí, moje nejoblíbenější. 12:00. Děti, moje nejoblíbenější. 13:00. Zahrádka, moje nejoblíbenější. 16:00. Zase děti, moje nejoblíbenější. 17:00. Znova psí granule, moje nejoblíbenější. 17:30. Máma, moje nejoblíbenější. 18:00. Hraní s míčkem, moje nejoblíbenější. 20:30. Spánek v pánově posteli, moje nejoblíbenější. Úryvky z deníku Kočky. 283. den mého zajetí. Mí věznitelé mě dál provokují podivnými visícími předměty. Oni se krmí čerstvým masem, zatímco já musím jíst suché granule. Naživu mě udržuje naděje na útěk a mírné uspokojení, které mi přináší ničení částí jejich nábytku. Zítra možná ukousnu další pokojovou rostlinu. Dneska ráno jsem se pokusila své věznitele zabít proplétáním se mezi jejich kráčejícíma nohama. Skoro se mi to povedlo. Musím tuhle strategii vyzkoušet na vrcholu schodu. Pardon. Abych tyto odporné utlačovatele znechutila a znepokojila, znovu jsem se přiměla zvracet na jejich oblíbené křeslo. Příště to musím zkusit v jejich posteli. Abych ukázala svou ďábelskou povahu, stěla jsem myši hlavu a bezhlavé tělo nechala na jejich kuchyňské podlaze. Nechápu, jen se rozněžnili, mazlili mě a říkali, silná kočička. Nefunguje to podle plánu. Během shromáždění jejich spolupachatelů mě dali na samotku. Slyšela jsem, že důvodem je má moc alergií. Musím zjistit, co to znamená a jak to využít ve svůj prospěch. Jsem přesvědčena, že ostatní domácí mazlíčci jsou poskoci, možná i donašeči. Psa pravidelně vypouští a zdá se naivně šťastný. Vrací se. Bez pochyby je prostoduchý. Pták s lidmi pravidelně mluví. Musí to být informátor. Jsem si jistá, že hlásí každý můj pohyb. Díky jeho současnému umístění v kovové kleci je jeho bezpečí zatím zajištěno. Ale já umím čekat. Je to jen otázka času. Den psa, den kočky. Jeden spokojený, druhý intrikuje. Jeden v míru, druhý ve válce. Jeden vděčný, druhý mrzutý. A přitom stejný dům, stejné okolnosti, stejný pán. A přesto 2 zcela odlišné postoje. Který deník se víc podobá tomu tvému? Kdyby tvé soukromé myšlenky byly zveřejněny, jak často by se v nich objevila věta, je moje nejoblíbenější. Žít život vděčnosti je náročné. Protože s některými lidmi je to náročné. I když jsou normálně divní,
Dá se to unést, ale když, jako já včera jsem měl po cestě vedle hranic na Moravě a najednou vás někdo předjede a hned zpomalí, znáte to? Tak já bych rád neřekl v tomto kázání, tak buďte vděční, cvičte se ve vděčnosti. Chci přemýšlet, jak se stát vděčnějšími lidmi. I tehdy, když potkáte lidi, se kterými je to náročné. Pavel to totiž musí nařídit. On říká, vždycky se radujte, neustále se modlete, za všech okolností buďte vděční. Přemýšleli jste někdo, co je Boží vůle pro tvůj život? Pavel říká, neboť to je Boží vůle pro vás v Kristu Ježíši. My chceme konkrétní Boží vůli v konkrétní oblasti, ale Pavel říká, uprostřed těch všech konkrétních věcí, já chci, aby ses neustále radoval, modlil a byl vděčný za všech okolností. Ale to je těžké, to je obtížné. Nejenom kvůli lidem, ale pak ty okolnosti. Přece Pán Bůh nechce, abychom je ignorovali. Co dělat, když život není fér? Slyšeli jste někdo tuhle frázi? Život není fér. Jsou dva způsoby, jak se na ní můžeme dívat. Ten první. Tam předpokládáme, že můj život bude jednoduchý, lehký, že půjdou věci podle mých představ. A potom si říkám, no je jasné, že tohle se stalo zrovna mně, Pán Bůh je proti mně. Já mám právo na něco lepšího. Mám právo na to, aby se porouchalo auto někomu, kdo hřeší víc než já. Život není fér. No ale pokud čekáme, že náš život bude bezpečný a jednoduchý, budeme nejspíš hodně zklamaní. A bude to pro mě těžké v takové situaci žít Boží vůli jako vděčnost za všech okolností. Ale existuje ještě druhý pohled na to, jak se dívat na tu frázi život není fér. Písmo nám říká, Hospodin Bůh pak z prachu země sformoval člověka. To je naše antropologie, jsme z prachu. A pak říká, prach si a v prach se obrátíš. Já nemám rád latinu, protože jsem s ní musel skládat zkoušky na vysoké škole. Ale zajímavé je, že latinsky půda, prach, humus, to slovo je strašně podobné a od něho odvozené je slovo humilitas, být pokorný. A znamená to být při zemi. A když nám dojde, že když jsme v téhle pozici, tak je pro nás mnohem snadnější vzhlédnout a vidět, že život je vlastně dar. Že život, který máme, to není fér. Víte, co si zasloužím, co je pro mě to, na co mám nárok? To je prach, hlína. A Pán Bůh vytvořil naše tělo tak, že víte, kolikrát nám zabuší během jednoho dne, kolikrát nám bouchne srdce? No, já to nevím přesně, ale vím, že je to víc než 100 000krát za den. Takže Bůh dar. A pokaždé, když bouchne, tak nám to připomíná, jak se můžeme dívat na tenhle život. Dar pořád ještě buší srdce každého z vás. Jak získat takhle pokorný styl života? Vděčnost je totiž vedlejší produkt. Vděčnost žiješ, když vidíš život jako dar. Když vidíš všechno jako dar, pak se díváš na Ježíše. A vidíš, že ti nedává to, co si zasloužíš.
Protože já si zasloužím být daleko od dokonalého svatého Boha. Dávno mrtvý. A přitom tady buší dar, dar. A Pavel říká Tesalonické církvi, vždycky se radujte. Vždycky mimochodem znamená vždycky. Vždycky se radujte. Pavel by to nenařizoval, kdyby nám to šlo přirozeně, samo. Znamená, že přijdou chvíle, kdy se potřebujeme zastavit a uznat, že právě Bůh teď něco dělá. Jsem četl rozhovor a to bylo paní dělala rozhovor s člověkem a on říká, já si občas sednu do křesla a tam jen tak existuju. A užívám si, že jsem dostal takový dar, že mohu žít, že mohu existovat. A ona se ho ptala, proč to neděláme i my? A on říká, protože se snažíme ospravedlnit naší existenci. Přitom Pán Bůh už nás dávno ospravedlnil. A proto se můžeme radovat stále, protože nás stvořil a proměňuje nás. Pak tam říká, neustále se modlete. A já jsem v tom zažil jednu velkou změnu. Já jsem dřív to mýval tak, že jsem měl ráno stišení. Tam jsem se modlil, mluvil jsem s Bohem a pak zbytek dne. A setkal jsem se s tím, že takhle to má spoustu lidí. A zjistil jsem, že my jsme omezili blízký vztah s Otcem na čas, který s ním máme nad Biblií. A potom jdeme řešit nějaký složitý vztah. A máme pocit, já jsem na to sám. Nebo jdeme za někým, kdo je na mě naštvaný. A mám pocit, že musím nést to břemeno sám. A Calvin tomu říká dvojí poznání. Dvě věci, co se můžou stát během modlitby. Můžeš poznat Boha a zároveň můžeš poznat sám sebe. Cože? Proč mám poznávat sám sebe? Vždyť mě jde přece v prvé řadě o poznání Boha, ne? To, o co jde. Ale Calvin říká, že když vidím to, jak na tom ve skutečnosti jsem, tak moc boží lásky pak může jít na hloubku. Protože on říká, můžeš sedět v církvi a celý život a vědět, že Bůh je láska. Ale pak se podíváš do svého srdce a najednou vidíš, já jsem tak soběstředný. A v té chvíli je šance, že přímo do té tvé soběstřednosti může přijít moc boží lásky. A my nepotřebujeme vědět, že jsme milovaní Bohem tady na shromáždění. Ale potřebujeme vědět, že jsme milovaní Bohem, když se hněváme. Jeden z nejdrtivějších veršů, o kterých Calvin právě mluví, říká, cituje Matouše a říká, ne každý, kdo mi říká pane, pane, vejde do nebeského království, ale ten, kdo koná vůli mého Otce v nebesích. Mnozí mi fonenden řeknou, Pane, co pak jsme ve tvém jménu neprorokovali, nevymítali jsme ve tvém jménu démony, nedělali jsme ve tvém jménu mnoho zázraků, nepomáhali jsme na lavině, nevedli chvály a tak dále a tak dále. A tehdy jim jasně řeknu, nikdy jsem vás neznal, odejděte ode mě, vy zločinci. A všimněte si, že se tam neříká, vy jste mě neznali. Tam se říká, já jsem vás neznal. Nikdy jste mě nepustili skutečně k sobě. Jak to vypadá prakticky v modlitbě? Taková modlitba dvojího poznání. To je případ, kdy se modlí zoufalý táta, který má nemocného syna. Tak přijde za Ježíšem a Ježíš se ho ptá, věříš mi? A ten táta říká, já věřím. Zvolal hned
pomoz mé nedověře. On přemýšlí o Bohu a říká, jo, já věřím. A pak si vzpomene na realitu sama sebe. Ve skutečnosti moc nevěřím. A to je tak osvobozující modlitba. A podívám se na Boha a říkám, Bože, ty jsi láska. Já to vím. A já ji přitom tak zoufale chci dostat od druhých lidí. Bože, já věřím, že jsi svrchovaný, že máš všechno pod kontrolou. A pak se podívám na sebe a já se tak bojím o svoji budoucnost, tak se jí snažím si držet ve vlastních rukou. A Pavel tady neříká, co musíš dalšího dělat, ale zve tě, buď svobodný. Žij svobodně tak, že můžeš být upřímný sám k sobě. Před Bohem, který tě miluje. Uprostřed těch všech situací. On nechce, aby jsi odmodlil svoje starosti. My někdy máme pocit, že máme tohle jako břemeno, jako nějaké trápení, nějakou starost. A my se to musíme odmodlit, aby to bylo pryč. Aby ty starosti od nás odešly. Aby jsme je neměli. A pak další den jsme znova plní starostí a říkáme si, no co je, špatně jsem se modlil, co se děje, nebo už za půl hodiny. Ale tam, kde necháme Pána Boha, aby prozkoumal moje srdce a kde před něho přijdu takový, jaký jsem, se to stane klíčem, který odemkne moje srdce pro pravdu. A ta pravda jde tam, kde to nejvíc potřebuju vědět. Co když ty starosti jsou příležitost, aby přímo do nich došlo vědomí, že Bůh je svrchovaný a že tě miluje uprostřed nich. On tě totiž stejně zná. On to stejně ví. On ví, kde ztrácíš kontrolu, kde máš nejvíc chuť vzít svůj život do vlastních rukou. Proto Pavel říká, modlete se neustále, věřím, pomoz mé nedověře. A ve chvíli, kdy si uvědomíš, že jeho láska nezávisí na tom, jak se snažíš, tak tam Pavel řekne, buďte vděční za všech okolností. Protože všechny okolnosti jsou příležitosti, které můžou odemknout to temné místo ve mně. A musíme být opatrní, když se bavíme o vděčnosti, protože někdy máme pokušení to celé vzít a říct, jo, to je něco, co musím já všechno dělat. Ale když jsme odevzdali svůj život Ježíši, tak jsme nezačali tím, že spoléháme sami na sebe. My přirozeně získáváme smrt. Jako lidi jsme si dobili ponížení, ale Ježíš si dobil velikost a on nás chce pozvednout. My se nemusíme sami zvednout. A do tématu vděčnosti se chce nepřítel vplížit a chce soustředit všechnu naši pozornost pryč od toho, co udělal Bůh, k tomu, co musíš dělat ty. On chce, aby celé to téma vděčnosti bylo o tom, co ty musíš dělat, aby Pán Bůh z tebe měl radost. Ale pokud jsi dal svůj život Ježíši, tak on už se z tebe raduje. Nechej to vsáknout do sebe. Věříš tomu, že se teď právě z tebe raduje? A kde tomu nevěříš? V čem? V jakých okolnostech? Nepřítel chce, aby ses přestal soustředit na to, co Bůh udělal. A ty si přijď a ochutnávej Boží dary. Nemusí se to snažit všechno získat. Je to Boží dar.
pravdu, aby zakořenila přesně do té nevěry. Pokud máš víru, super, tak ji použij. Pokud nemáš, Pán Bůh chce promluvit přímo do tvé nevěry, aby tam ta boží pravda vklouzla. Vděčnost je vedlejší produkt toho, když pozorujeme, co Bůh udělal a co dělá v mém životě. To není náboženství, to je obousměrný, dvousměrný vztah. Bůh říká, nauč se být se mnou. A to neznamená, že ignoruju bolest. To neznamená, že ignoruju těžké okolnosti. To znamená jenom, že vím, že všechno dobré je naprostý dar. To je nezasloužená, nezískaná, nemůžeš si to odpracovat. To, že tě miluje, protože on ti to už dal. Je to dar. Takže co my s tím? Pokořme se, přátelé. Si nezasloužíme vůbec nic. Nezasloužíš si lidi, co máš okolo sebe. Je to nezasloužená přízeň. Je to dar. A když ho takhle vidíme, tak nám dojde, že život není fér. Protože on nám ho dal jenom tak, zdarma. A nám stačí jenom mu věřit a přestat se spoléhat na to, že my uděláme dost, abychom si jeho přízeň přestat se spoléhat na to, že musíš udělat dost, aby si zasloužil jeho přízeň. Nemusíš. Chci vám dát domů na diskuzi 3 otázky. Jak by vypadal můj deník života, kdyby ho někdo četl nahlas? Zněl by víc jako den psa, anebo den kočky? Můžete si o tom povídat doma u oběda, nebo je o tom jenom tak v tichu přemýšlet. Druhé, kdy jsem se naposledy cítil jako kočka, zahlcený, srovnávající se s druhými, přesvědčený, že život není fér. A třetí, co mohu dnes udělat, abych získal pohled psa a viděl všechno jako dar. Chci ti, můj nebeský Otče, poděkovat. A zároveň, Pane, chci tě poprosit, abys mě odpustil. A tam, kde jsem se příliš nechal rozptýlit. A příliš začal soustředit na všechno, co já musím. Místo toho, jak se soustředil na to, co jsi udělal ty. Ukaž nám, co připravuješ. Zkoumej naše srdce. Ukaž, co právě děláš. Co jsi pro nás udělal. Pane, modlím se, aby si lidi všimli, jak jsme vděčným lidem. Ne proto, že by náš život byl jednodušší než život druhých. Že bychom měli méně překážek. Ale proto, že život není fér, je z milosti. V tom tě slavíme.